Ahoj, vítám u dnešního videa a dnešní video bude teda video na přání. Psali si o to asi 5-10 holčin, to přesně nevím. Ale chtěli update na skladování kosmetiky, tak já jsem vám ho natočila. I když to není ani půl roku, ale hodně se mi tam toho změnilo. Kromě teda té krabičky, kromě teda obsahu v té krabičce, tam se mi akorát přidala jedna řasenka, tuška a jedna sada štětců, což je všechno. Ale psali jste si o to, takže já jsem vám to natočila. A tady to je takový rychlý úvod. Takže doufám, že se vám tady to video bude líbit a teda zatím čau. People who don't even care about my well-being. I don't dance, don't ask, I don't need a boyfriend, so you can't go back, please enjoy your... A teda kosmetiku skladuju tady na té komodě. Vrhneme se na tamhle ten koutek. Tak, tady v tom koutku. Tady mám teda svoje kalíšky od Oriflame, mám tady ten klasický, což nevím, co je za příchuť. A potom tady mám tady ten box, který jste viděli, co jsem dostala k Vánocům. A tam je teda třešeň, kokos, vanilka a karamel. A ten karamel, ten voní asi ze všeho nejvíc. Jo. A tady mám teda krabičku, kde mám teda naušnice a ten řetízek a prstínek s áčkem. A tady už mám teda svoje lesky a 2 rtěnky a balzámy. Jako první tady mám teda tady ty balzámy od Helios Hair, což jsou moje nejoblíbenější balzámy. A mám teda 2, tady ten ještě nepoužitej. A tady mám teda už použitej. A to jsou opravdu nejlepší. Ale nevím, kde je sehnat, protože už je nemají. To je škoda. Tady mám les od Astoru, od stínu 07 Light. To je ten Perfect Stay 8hodinový a je takhle červený, hodně červený. Potom tady mám stěnky od Essence na stínu 04 It's News Time, potom 13 Love Me. Ty smí, který jsou takový bezbarvý balzámy, takový divný, asi stojí 30 korun a takový, no, to říct, takový hodně, ale hodně patlavý a když se teda napust, tak když se to dávám třeba 2 vrstvy, tak se hned jakoby smé tou druhou vrstvou. Potom Baby Lips v odstínu Pink Punch a potom Labello v odstínu Pearly Shine. Tady potom mám takovouhle krabici, kde mám teda svoje štětce. Tady ty černý jsou z Kiku od kamarádky a ty růžový jsou od někud z Číňanů. A potom tady mám řasenku od Rival de Lupian Power Effect, řasenku od Avonu jménem Super X-Touch Winget Out, tuto blbě, tušku na obočí od Essence a řasenku od The One z Oriflame. Tady a potom mám teda kufřík, o kterém bude speciální video. Tady mám teda, sakryž budu být stativ. Tady mám teda jednu paletku z kufříku, kde jste měli jako zvlášť zrcátko a já jsem si do toho dala tady tu paletku, kterou budu teď používat asi nejvíc. Taková jakoby fialová a do toho mám nějaký štětec, nevím, proč tam mám. Potom tady mám paletku All About Bronze, kterou mám teda od babičky k Vánocům. A tady mám svoji milovanou, ale rozsypanou tvářinku od Miss Sporty Oh Blushes 2000 Jane. Jo, čtu to obráceně, ale jo, to nevá a teď křupla mi noha. A krém od Oriflame. Potom tady mám kazetu od Playboye, kterou zatím nepoužívám. Ale máma vždycky bere tu voňavku. Nahoře tady mám takový ty 2 bobany, já tomu říkám bobany do vlasů. Zrcátko, jo, Barbie, takže tady jsou nějaký stíny. Ty červení, které jsou docela dobrý, ty jsem používala jako tvářenku, nevím proč. A tady jsou takový ty rtěnko, něco, ale já používám jenom to zrcátko. Já nechci být viděna, protože je asi tak nejlepší. A potom gumičky do bot a řetízek. Tady jsem dostala taky k Vánocům. Tady mám teda brejle, Tangle Teaser
ubrousky, kapesničky a asi tu nejvíc obsáhlou část. A to mám tady teda ubrousky, tamponky, které jsou od Sienu, chošťoury, tady ten krém od Yves Rocher, nepoužívaný Batiste, ale tak jako vejde se tam, takže ho tam zatím mám, než si koupím novej. Tady mám voňavku od Monster High, kterou jsem dostala od tety k Vánocům. Tady mám odličovač očí od Sienu, nějaký dvoufázový. Dvoufázový spray na vlasy od Avonu. Termální vodu od Aveny, kterou jsem dostala v časopise, své prášky, které nejsem si schopná dát do ledničky. Tady mám od Opy pilník a tady už mám teda své laky a 2 voňavky. A to mám tady teda 3 laky od Moje, jeden je teda takovej šedivý v odstínu 017. Potom tady ten od Moje v odstínu Orchidej 07 a poslední tady mám teda v odstínu 21, 25. A ten je takovej třpitivej, hezký fialový, perleťový. Takovej bezbarvej od Šťongu, ale drží dobře. A od Essence tady ten v odstínu Glorious Aquarius. Odlakovač od Ebelinu s arganovým olejem. Rozbitou voňavku, která se mi tady přesála někam ta hladíčka, takže to nejde. A vypoužitou voňavku od Elot So Lovely. Tady mám teda schovaný tamponky, zbytek, žehličku, gumičky a všechno možný. Takže tady to je všechno moje. A já se budu těšit u dalšího videa a ahoj!